Ahoj lidi, vítám vás u dalšího dílu a tentokrát si zahrajeme Gangster Neve Orleans, New Orleans, tak. Je to nějaké lepší GTAčko, než když jsem natáčel tamto GTAčko, co jsem říkal, že bych vám mohl doporučit, to tamto vám nedoporučuju. Tady to je 10x tak lepší, už jenom o té grafice. Pokud mě ještě nesledujete na Instagramu, tak určitě mě začněte sledovat. Mám tam super fotky. Jenomže musíte si mě nejdřív přijat, protože to mám zabezpečené, takže tak. A dáme play. Jo, vidíte, že je to fakt hustý. Cože? Aha. Jo, tady to musíte vždycky sestřelit. On vám začne utíkat z ničeho nic. A už mě hledají policajti. Máme 200. Paráda. Ono je to fakt o hodně lepší tady to GTAčko. No to fakt dají vypadat, že prostě, nevím jak to mám nazvat, ale prostě to vypadá líp, no. To vypadá skoro jak v GTA 5. Ty vogo. Tohle to GTAčko jsem se rozhodl natáčet proto, protože jsem ho ještě nenatočil a měl jsem to v plánu, že ho prostě musím natočit už. Sakra. Jo. Takže se kouknem na mapu. Vidíte, že ta mapa je velká, obrovská popravdě. Nechci. Vidíte, že ona je strašně velká, ale tam já se ještě nedostanu, protože jsem teprve ani nevím v jakém levelu. Samozřejmě je to tady na levely, ale to se myslím nějak nevadí. Protože i tak si myslím, že je dostatečně. Počkejte. Označíme, tak. Play. Mám trochu rimu. A proto jsem nenatáčel, ale není to ten důvod. Nemám teď už čas tolik. Jsou tady i mise, popravdě, jo, že prostě tady se nebudete tak nudit. Trochu to stlumím. Ještě na co jsem tak jakože přišel, takže to nemůžu tunit. Hmm.
Už na něho nemám nervy. Cože? Lidi, on mi prostě utek. Tak to jsem teda nečekal. Lidi, on si ze mě dělá srandu. Fakt je to ale dobře udělané, popravdě. Tak, teď si musím vzít nějaký lepší auto. Třeba tady ten 4x4 určitě, to je. Tak. A musíme vlastně jak kdyby dobít tu jednu stranu, no. Takže, teď bychom tu měli zrovna už být. Trochu asi podsouvnem. Jo, vlastně to je to Ečko tam, ha. A máte tu aj radio, což je fakt hustý. Fakt to vypadá trochu jak GTA 5, no, skoro. Ne úplně, ale jo, trochu jo, no. Tak a jestli chcete mít další díl z nějaké hry na PlayStationu, tak určitě pokračujte v dávání lajku na GTA 5, protože tam jsem vás o to prosil a jsou tam jenom 6, ale není to zrovna málo, protože to těch 6 lajků je taky dost. Jo, a říkám to jenom proto, protože těch 6 lajků se mi tam nacitlo během jedné noci. Jo, není to moc, ale mě to nějak nevadí, protože furt lepší než nic. Takže teď je tady musíme dobít. Tak a jdeme do té mise, no. Jo, máme dobit. Nějakým způsobem, jo, no. Já už jsem minule dobil jednu tady tu misi, jenomže oni se jak kdyby vrací a to mi na nich nejvíce vadí, no. To ani bohužel nečekali, no. Asi bych měl jít nahoru spíš, že? Si myslím. Takže teď se tady odsaď musím zase nějak dostat.
Je to složité to skakání tady, ale jak to hrajete nějakou dobu, tak si zapamatujete aj jak se to má mačkat a všecko. Dobře. Papa. Wow. Pom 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 pom. No tak na no. Popravdě lidi, zabít strážníky není to, co mě tu baví nejvíc. Jo, takže a i to už se stalo, že jsem tady prostě pozabíjal nějaké policisty, když jsem měl 4 hvězdičky. Počet hvězdiček je pořád stejný, máte tady furt 5 hvězdiček. Ty bogo lidi. Ty bogo. Tak to bylo teď něco. Ano, říkáte si určitě, proč se jako neolečím, když mám 3 lékárničky. Je to z důvodu toho, že si to nechci hned vyčerpat. Prostě no. Got itch. A nabíjení je tady tež strašně rychle. Těch zbraní jako fakt úplně. O, tak tohle je silný auto. Ty vogo. To vážně. Hustý. Tak teď jsem popravdě nevěřil, že to prostě přeletím. Jako vážně. Mission complete. Wow. Tak snad jsme už dobili, no, jako. Ale furt. Nebo jsme nedobili? Nebo my jsme byli úplně někde jinde? A jo, my jsme byli někde jinde, no. Tak tu nemám žádné peníze na kontičku. 20 z 20. Aha. Takže teď bych jednoduše vlastně si mohl dobit tady tuhle tu stranu. Tu zombískou. Pod 2 minuty, OK. Není to nějak extra. No, že to není ono. Lidi, já jsem to už minule hrál a já jsem tam
my jsme všechny pozabíjal. Ale tady fakt to je skoro jak v GTAčku 5, jenomže tam to máte za Trevora a Michaela, myslím. Ty vogo. Lidi, to je fakt něco, že? Wow. Tak to jsme pěkně zabili teď. Tady ta verze už je trochu horší. Oni už posílají takové ty sliny hnusné. Ty vogo, lidi. Jako není to těžké, jo, ale popravdě je to fakt něco. Klejarč. Jako všechny bych stáhn nezabil, no, ale zvládli jsme to, no. Jo, zvládli. Paráda. Asi jo. Ale furt ty reklamy. Kolik máme, ty vogo. Lidi, pro tento díl se s vámi rozloučím, děkuji, že jste se podívali a určitě u dalšího dílu zatím ahoj. Nezapomeňte dávat lajky, odběry a zvonečky. Čau.